Čau, já jsem Terka, vítám vás u tohohle videa. Dnešní tutorial je na líčení, který jsem vlastně předvedla v nedávném videu o mých vlasech. Do úvodu bych chtěla říct, že sponzorem tohoto videa je značka KISS, což je vlastně značka nalepovacích nechtů a nalepovacích řas, kterou můžete sehnat běžně v drogerii. Já tady mám hned několik právě produktů, mám tady přichystaný na vás, který vám ukážu. Bohužel vám neukážu úplně všechny, protože už jsem něco tady používala, protože jsem neodolala. Ale jak jsem říkala, tak tato značka má právě různé nalepovací nechty, už jste to určitě mohli vidět v drogeriích, třeba myslím v Rossmanu. No a ne, já jsem fakt dělala, ne, ještě jsem je nezdělala všechny dobrý. Najdete tam plno právě nalepovacích nechtů, mám tady právě krátký modrý, mám tady dlouhý bílý, ty si asi teďko nalepím, ukážu vám právě jak na to. Pak tady mám ještě krátký růžový, měla jsem tady, jo, tady je mám. Já už jsem je právě používala, mohli jste to vidět v některých videích i na stories. Ty na ty se doporučuju podívat, jako tyhle ty třeba, ty jsou naprosto úchvatný. Jo. Ty jsou úžasný, ta barva, ten stříbrný design, to je prostě paráda. Pro mě třeba upravený nechty jsou strašně důležitý, protože prostě ukazuju pořád ruce a tak je důležitý mít reprezentativní ruce, což je s mýma nechtama celkem náročný, protože se mi lámou, ještě se mi stále dostávají z těhotenství, kdy se mi fakt jako lámaly a když se mi narodil Péťa, tak jsem prostě nechty mít moc nemohla, maximálně krátký. Když se mi ozvali z KISS, tak už jsem vlastně věděla vlastně o jakou značku jde, protože už jsem ji viděla, myslím, v máji na Národce právě. Že a koukala jsem na to a říkala jsem si, ježiš, to je super, to vypadá fakt pěkně. Že tou dobou jsem zrovna, myslím, měla ty gelovky, takže jsem se je nepořídila. No ale teď se to hodí, protože na každý video můžu mít jiný nechty. Nechty tam mají různou velikost a co strašně chválím, tak každý nehet má svoje číslo. Takže když třeba zjistíte, že vám sedí šestka, tak už pak budete vyhledávat šestku a nemusíte brát zase každý nehet a přikládat ho, jestli vám sedne na ten nehet. Takže tady to strašně chválím. Na to jsem přišla při druhém lepení těch nechtů. Než začnete lepit nechty, tak je důležité si ty vaše nechty připravit, čili zatlačit kůžičku, co to jde, případně tu kůžičku ostříhat. Pak nechty trošičku poupravte, zabruste, u právě každý sady máte takovýhle pidipilníček, což je super, máte u toho právě i dřívko. Pak tam máte i takovýhle ubrousek, můžete použít normálně i odlakovač, ale důležitý je právě odmastit ty vaše nechty. Tady to je nehet jednička a ten by mi, jo, ten mi půjde. Doporučuji ten nehet trošičku zabrousit, protože je tady vidět, že byl vlastně k něčemu předělaný, je to takový pidi kousíček, ale to takhle zabrousíte, hele, a máte to, no, hele, jako víte. Dobrý je to třeba i na focení, pokud fotíte, že jo, děláte nějaký editoriály, tak je fajn právě takhle ty nechty nalepit. Co si budeme ty nechty prostě dotvářejí celkově ten look taky, když máte třeba hezký prostě make-up takhle a teď k tomu přiložíte tu ruku a teď tam nejsou ty hezky upravený nechty, tak jako to trošičku ubírá, ale když tam pak přiložíte ruku prostě s krásnýma nechtama, tak jako to je paráda. No hele. Je to strašně jednoduchý. Jo, jediný, co vám zabere čas, je úprava vašich vlastních nechtů. Teďko na Instagramu jste to mohli vidět, že jsem měla takový třpitivý s mramorem a ty vypadaly fakt krásně. Co vy na to? Jsem strašně spokojená s tím. Vy ani nevíte, jak mě strašně trápilo, že nemám prostě hezký nechty. Já jsem se je sice lakovala. Mám tady svoje oblíbené nechty, ale prostě nechty laky. Tak, ale prostě furt to nebylo ono, že jo. Jako doporučuji se rozhodně kouknout, protože tady to je jenom malý zlomek toho, co tam mají v nabídce. Protože jsem to viděla v tom stánku, tak to je úplně neskutečný, kolik tam mají různých typů, takže tam si fakt vyberete každá, mají tam fakt i krátký, přirozený, pak tam mají i dlouhý, zdobený, prostě jako já tam dneska jdu, dneska pojedu do Prahy, myslím, no, doufám, a chci si tam nakoupit další tady ty nechty, protože to je fakt pecka. No a teď se můžeme vrhnout na líčení. Když si děláte nějaké kouřovky, nějaký fakt jako výrazný líčení očí, tak je potřeba, aby ta pleť byla dokonalá, téměř dokonalá, prostě perfektní, aby to bylo. A jako základ toho perfektní pleti je samozřejmě příprava. Já použiju teď kyselinu hyaluronovou od La Roche-Posay. Jako druhý použiju tento hydratační fluid, který je právě určený na citlivou, velmi citlivou pleť a velmi suchou pleť a vlastně mi dodá hydrataci po nějakých 48 hodin. Je strašně důležitý mezi jednotlivými kroky si nechávat trošičku pauzu, třeba minutu, dvě, a nechat každý ten produkt hezky vstřebat se do pleti, protože pokud bych teďko nanesla na tu pleť make-up, tak ten make-up by mi třeba dobře nedržel. Byť třeba fakt jako skvěle vypadá, na té pleti skvěle drží, ale tím, že vlastně bych ho dala na ještě vlhkej,
nevsáknutý krém, tak by ta jeho účinnost byla mnohem horší. Výhoda tohoto krému je, že ho můžete použít i na vlastně oční okolí bez problému a i na krk. A já jsem ho nanesla i právě na rty, protože moje rty jsou velmi suché. Tak, krém se krásně vstřebal. Oh. Miluju tady tu úlevu. Make-up použiju od značky X1 Cosmetics, který patří mezi mé velmi oblíbené a použiju od stín dvojku, který mi sedí jak prdel na hrnec. A od té samé značky použiju korektor, který má neskutečnou krycí schopnost, perfektně drží a skvěle vypadá. A stačí jenom trošičku. Jo, nedávíte toho příliš, jako takovýhle množství bohatě stačí. Používám odstín 1. Tak já se takhle rozpracuju pěkně. Nedávíte tam to hned všechno. Dneska se budu držet hlavně značky X1 Cosmetics, protože teď to zase používám a zase jsem se na to jako naladila na tady tu vlnu. Takže teď použiju sypký pudr, což je spíš pudr make-up a použiju tuhletu houbičku z Glam Shopu, která je naprosto skvělá právě na baking. Na obočí použiju tuhletu tušku, tuhletu novou tušku od Benefit. A na stmavení některých míst použiju tohleto duo, nebo spíš trio, ale použiju jenom jeden stín, od Berry M, protože na některých místech mi to obočí chybí a nedorůstá, takže je potřeba to tam stmavit, protože jak tam ty chlupky nejsou, tak to místo je prostě světlejší a je potřeba to trošičku dorovnat. Teďko tady namaluju linku, která vlastně bude hranicí toho líčení, nemůžu říct linky ani stínu, prostě tam to bude všeho moc. Ale bude to vlastně taková hranice, takže si tady dávejte záležet, jak bude vypadat. Když to bude trošičku hrbolatý, vůbec nic se neděje, můžete to poupravit korektorem, ale už by vlastně to mělo mít nějaký ten tvar. Tak, mám to načrtnutý, bylo to celkem jako přijde mi to, že se mi to povedlo i stejně, což je snad poprvý v životě. Tak a já to tady v této části vyplním. Dejte si záležet, aby ta černá byla krásně až úřas. Nemusí to být dokonalý, já jsem to jenom takhle jako nějak načrtla. A teď začnu pevným, menším štětcem. A už mi to trošku zaschlo. Takhle to začnu roztírat, že já nechci, aby to bylo úplně ostrý. A potřebuji roztáhnout tu barvu. A tam mi vlastně vytvoří základ pro černý stín. Myslete na to, že když chcete vlastně ten stín co nejtmavší, tak prostě musíte pod to vlastně použít nějaký tmavý základ. Tak a abych zabránila katastrofě, tak si pod oči dám hodně pudru. Ono to i přispěje k tomu většímu zafixování těch očí, takže se toho korektoru potočíme, takže se to vůbec nemusíte bát. Teď použiju černý stín z paletky Anastasia Beverly Hills. Je to Amrezy paletka, ta nádherná třpitivá. A ona tady má fakt brutálně černý stín, ten nejčernější, co já tady vůbec mám. A to já teďko potřebuji, abych to pořádně stmavila. Ten stín nanesu do té nejnižší části, kde potřebuji, aby to bylo co nejčernější. Nejlépe uděláte, když to tam vtlačíte a pak teprve ten pigment začnete tahat. Že tím se tam hezky právě dostane do toho základu, který tam je vytvořený, tou gelovou linkou. Takhle to máme, linka je zafixovaná. Máme to tam stmavený, já se k tomu nejspíš ještě budu vracet, protože ono to není tak, že udělám tady tak, šup, šup, šup a je to hotový, ale prostě kolikrát se vracím k těm prvním krokům a trošičku to tam ještě dodělávám a doupravuji. Tak, rozsvítila jsem za sebou svítilka, abych trošičku podpořila tady to líčení, protože teďko začneme používat fialovou.
Na to použiju tuhletu úchvatnou fialovou paletku od značky Glam Shop. To je prostě jedna velká paráda. Koukněte se na ty odstíny a hlavně ta pigmentace je naprosto neuvěřitelná. Teď použiju tento tmavě fialový a pomocí úzkého blending brushe ho začnu nanášet takhle na okraj toho černého stínu. A tady mi to trošku slilo. Jak ta podkladovka nebo korektor ještě nejsou zafixovaný tím stínem, tak se vám můžu takhle slejvat, ale když se to neslejvá po nanesení stínu, tak je to v pohodě. Tak, já tam přidám trošičku podkladovky, já jsem tam předtím dala trochu korektoru z houbičky, myslela jsem si, že to bude stačit, bum, nestačí to, takže musím dát podkladovku, protože kdybych ji tam nedala, tak by to působilo, že ty stíny jsou úplně na hovno. Jak to budete tahat tady nahoru, tak se snažte, aby odsud, od konce té linky, šel takový hezký rovnoměrný oblouček. Teď použiju takovýto nádherný fialový stín. A začnu nanášet takhle na to víčko. A samozřejmě přes okraj toho tmavého. A teď ten světlejší růžový, to nanesu takhle přes okraj všech těch stínů. Vzala jsem si k sobě telefon, který jsem tady teď dlouho neměla a všimla jsem si, že jsem použila úplně jiný odstín. Takže nevadí, ono v podstatě je to furt to samý, akorát, že používáte prostě jiný odstín, takže já jsem použila vlastně na celý to víčko tento světlonký, co mi vůbec nedošlo. Já jsem si říkala, že to je nějaký jiný úplně a že teda nevím, co je jinak, ale tak no. Tak já se teď tím světlejším stínem pokusím trošičku zesvětlat tu růžovou. Uvidíme. No, vypadá to docela dobře. Teď použiju tenhle ten nádherný fialovo-modrý stín. A my jsou takhle přes tu fialovou. Nádhera, to je prostě nádhera. Až k tomu černému, ale chce přes ten černý. No, já ten stín trošičku navlhčím, aby mi dal víc kovej lesky, jo, to je ono. Vidíte to, jak najednou se ještě navíc víc intenzivní? To je tím, jak se vlastně ten pigment navlhčí. A místo třpitu vytvoří právě takový spíš kovovější odlesk. Ježiš, to je nádhera. Se stíny prozatím končím, takže tohleto můžu v klidu smést. Pokud tam budete mít nějaký větší částky toho stínu, tak doporučuji smést, odklepat, abyste odklepali ten pigment a nenanesli si ho zpátky. Teďko tady maluju linku, ale tu nezakončuju nějakým ocáskem, ale tak, že se mi ztrácí do té černé. Tady trošičku roztahám. No, dělám to úplně jiný, než to původně bylo, no, tak snad to mluvíte. Tak já tu linku takhle rozetřu pomocí stínu, aby nebyl ten okraj tak tvrdý, tak ostrý. A spodek tohle teďko tady takhle rozetřu. A nanesu tam tento stín. No, trošičku s tím fialovo-modrým. Na oči použiju tyhle ty úžasné řasy od značky Kiss, jak jsem vám představovala na začátku videa. Tohle to jsou řasy My Lash But Better. Moje řasy ale lepší, protože když se na ně kouknete, tak působí docela dost přirozeně, jsou krásně natočené a jsou takový nedbalý, že jsou takový cik-cak, jo, což já mám právě ráda. To, tak teď jsem si myslela, že tam není vůbec žádný proužek, že jsou trsovky, ale ten proužek je úplně neuvěřitelně tenký. Jo, tady koukám, no, že udělají jako super fine band, jakože úplně super tenký. K nalepení použiju tohleto lepidlo, které tam máte, má to i štět.
lepeteček, takže si ho nemusíte vymačkávat někam stranou. To dělám z toho důvodu, abych si to lepidlo nevymačkala až moc právě na ty řasy, takže si myslím, že ten štěteček bude velmi pohodlný. Řasy stahujte velmi opatrně, celým bříškem palce. Když se podíváte, tak ten proužek je úplně neskutečně tenounkej. Když se kouknete, tady krásně to vidět, jak jsou zatočené nahoru, to je paráda, to se mi hrozně líbí. Uuuuj, to je krásný, to se mi líbí. Tak, lepidlo teďko nechám schnout. Stačilo ku podivu docela málo, tyjo, to jsem překvapená, abych byla upřímná. Ale jako fakt malinko, já jsem čekala, že to množství, které jsem tam dávala, že je až moc málo, že toho je fakt jako malinkato, ale jako stačilo to, v pohodě. Teďko použiju bronzer, Hoola bronzer od Benefit. Nanesu takhle pěkně na tvářičky. Tam pak dodám jenom trošičku barvy, protože nechci dneska ty tváře mít jako nějakým způsobem barevný, jo, výrazný. Trošku barvy na ty tváře dám a použiju tuhletu tvářinku Villa od Benefit. Na tváře použiju tento úchvatný rozjasňovač, úchvatný, jako ten je naprosto neskutečný, ten design, který tam měl, byl dokonalej. Já jsem ho vůbec nechtěla používat, protože je fakt jako krásný, ale koukněte se na to jako. Na rty použiju tušku Nude Truffle od NYX, kterou si vytvořím optickou iluzi plných rtů a použiju tenhle ten nádherný lesk na rty od NYX, který je božský a díky němu jsem teďko na chvilku přesedlala na lesky. Co se týče těch nechtů, tak doufám, že se vám taky líbí. Já jsem z nich nadšená, protože konečně mám upravení nechty během chviličky. A nestydím se konečně ukazovat ty ruce, protože předtím, jak jsem je neměla upravený, jak jsem neměla nalakovaný nebo takhle prostě, tak jako jsem je úplně jako nerada ukazovala, ale bohužel musím kvůli své profesi, prostě musím ty ruce ukazovat, to se nedá nic dělat. A mám na tom, jak to hrozně rychlý, to mám fakt jako za chviličku. Značku Kiss seženete jak v drogerii Rossmann, tak i v dalších prodejnách, tady když tak máte vypsáno. A kdybyste to nestěli, tak to máte dole v informacích, kde je, taky kde to vlastně můžete sehnat. Tak to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Mějte se moc krásně a budu se těšit na vás zase příště. Čau.